sloužit o víkendu a ještě k tomu zdarma, to upřímně řečeno zas tak obvyklý jev není. Je to naše již tradiční svazácká akce. Pořádáme již dlouho. Je to příspěvek našich svazáků k bezpečnosti silničního provozu na našem okrese a tak snaha o dobré jméno našeho servisu. V autoservisu Rychnovského kovodružstva Lipovka nastoupilo na mimořádnou sobotní bezplatnou směnu 12 svazáků, automechaniků a techniků. Opravovali nejen škodovky, uspokojili i majitele ostatních u nás běžných značek. Špičkovou diagnostickou technikou přispěla jejich akci zdejší, v republice svého druhu jediná, střední průmyslová škola strojnická, která také vychovává studenty pro obor automobilové opravárenství. Příslušníci dopravního inspektorátu tu zároveň odzkoušeli přesnost tachometrů. Přitom byli také pracovníci pojišťovny a chvíle čekajícím zákazníkům zpestřili rychnovští požárníci ukázkou zásahu vozidla rychlé technické pomoci.